to je trochu zvážně. To... Myslím si, že je na čase. Mám hlavu. V té hlavě mám samozřejmě mozek. Přiznávám, jsem chlap, nečekejte žádnýho obra. Ale ten mozek tam je a ten mozek má otázky. A proto jsem tady, abych se zeptal. A ptát se budu. A je mi jasný, že až ty otázky položím, tak všichni pánové, jak jsou tady, si řeknou, sakra, vždyť to mě taky zajímá. Na to jsem se chtěl taky zeptat. Ano, naznačuju, že jsou to otázky, které se týkají žen. Říkám to pro jistotu, kdyby si některá z vás nebyla jistá. O ženách se říká, že jsou silní, aby to s náma vydrželi. Můžu vám říct, že i ty muži s tím malým mozkem musou být hodně silní, aby to vydrželi s vámi. No jo. A možná by se ty otázky daly smrsknout do jedné věty. Proč nám to děláte? Proč, když se muž se ženou dohodnou, že někam spěchají? Proč si teprv potom jde omejt hlavu? Proč to neudělá včera jako my? Proč když žena řekne, že spěchá, tak si u toho celou dobu píše a volá s kamarádkou, kterou stejně za hodinu uvidí? A už vůbec nechápu... A už vůbec nechápu, proč jí ta kamarádka radí, co jí sluší a co ne, když na ní nevidí. Za to my pak vidíme znova celý šatník. A proč si do telefonu říkáte, že nestíháte? Já vám řeknu proč, protože si voláte. Proč, když žena řekne, že spěchá, je oblečená a obutá, muž otvírá dveře a snaží se vyjít, opět odchází před zrcadlo a sundává si bundu. Ten topík nezmizel, věřte mi. Ten topík tam pořád je. A jelikož jste za poslední půl hodinu nepřibrali ani deko, tak vám pořád sluší. Každá z vás, jak tady sedíte, jste krásná. To vám to opravdu říkáme tak málo. Dobrá, my se polepšíme. Ale vy nám řekněte, proč nám tohle děláte. A nebo ne. Neříkejte nic, já vám řeknu, proč to děláte. Jste totiž pěkný mrchy. A vy víte moc dobře, že právě proto, že tohle děláte, my vás tolik milujeme. Díky.